i tady tu druhou stranu. To je to dobře říct to. Na to nedosáhnu fyzicky, vole. Honzo, ty nedosáhneš na fotostěnu? Ne. Tak my vás vítáme na dnešní akci. Ahoj kamarádi, Anareus Tour 25 let ve Swine Complex je tady. My jsme sem přijeli do tohle prostoru, aby jsme oslavili 25 let Anareusu. Přivezli jsme spoustu dárků, máme tady nějaký pušky, mince, trička, kuličky. Spoustu toho je tady, o co se může hrát. Pojďme se na to podívat, jak to bude probíhat a na co se můžeme těšit na dalších Anareus Tour akcí. Nová Helikon košile. No, problém je, že jsem se spletl počasí, prý má být 20 stupňů, ale až po 12, takže mi bude zima do toho. Helikon košile, ty to můžeš hrát. Ale je to pohodlné, doporučím 10 z 10. Nakupíte toto anareusu.cz. Používá se to. Co se používá? To je naše pásky týmový. Máme i ostrou munici, jo? Kdybyste chtěli. Nejlepší je tričko, hele. Čihy potisk. Chci fotit, jo, zase. To je video. Video, jo. Ahoj, tady Anna. Je to vaše. Já moc děkuji Bazovi a Majovi, že tady to pro nás uspořádali. Slavíme 25. výročí, táhne se to s náma celý tady ten rok, proto jak už jsem říkal, je to pro nás takzvaný rok pavouka, je to pro nás velmi důležitý a proto jsme se rozhodli vyrazit víc zase zpátky na hřiště, zpátky mezi airsofťáky. Takže teďka na IPSC střelnici jdu nastavit referenční čas za Anareus. Kdokoliv překoná můj čas, tak dostane automaticky 100 navíc, ale ty, co se umístí potom vejš, tak dostanou ještě víc odměn, takže určitě to stojí za to. Já se budu snažit nebýt ani rychle, ani pomalej, uvidíme, jak mi to půjde. Tak co, Martine? Náročný, nejsem rozcvičený. Určitě to bude to špatný. Takže na téhle stage to je 10 střel a je to na nejlepší soustřel, takže kdo se nejvíckrát trefí do středu, ten vyhrává. Je to pouze pistolí, tak uvidíme. Ready? Ready? Taktický přebytí. Tak a Anareus pro vás něco připravil. Tak, nejdřív než pro vás, tak já tady tobě, Bazi, dám tady novou brašu od Specny Urban War. My děkujeme, že... Takže to máš od nás, buď je to pro tebe nebo pro někoho od svého týmu, tak můžeš to mít jako batůžek, takže my moc děkujeme. Je to jednoduchý, děkujeme. My to zase rozdáme v akci Sofťáci Sofťákům na nějaký akci za měsíc nebo za jak dlouho plánujeme zase něco s Kladnem, takže asi rozdáme Sofťáci Sofťákům. Děkujeme, skvělý. Tak. A ráno tady proběhla otázka, kdo dneska máte narozeniny. Klidně já. Ruku nahoru, kdo má narozeniny. Jseš normálně registrovaný dneska? Ty bohužel ne, předpokládám. Pojď za náma. Nohou dolů.
Tak abyste věděli, že Anareus neslaví narozeniny sám, takže překvapení. Tak my jako firma Anareus ze Specna Arms v kooperaci, tak jsme se rozhodli, že tady máš od nás úplně novou Primeku, což je ta nejvyšší vlastně série Specna Arms pušek, který se běžně nerozdávají a všechno nejlepší. Takže byl jsem demokraticky zvolen NPC hráčem, to znamená tady na téhle akci, že když mě někdo zabije, kdokoliv z hráčů, tak já zůstávám 2 minuty stát na místě a kdo ke mně přiběhne jako první, tak dostane herní penízky. Takže určitě je dobrý střílet NPCčka a přiběhnout k ním, abych vydělal víc penízků. Oppan Gangnam Style Gangnam Style 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 Budu na primě. Svobodu! Nej, vrať se zpátky! Svobodu! Svobodu, zachraňte nás! Vraždí tady nevinný! Zachraňte nás! Jako doma. Uděláme to asi tamhle, uděláme klikovací challenge, tady pod tu pušku. Takže to mnohem líp, dělej. 48. On už nemůže, dělej, pojď. Pojď. Gratuluju, tvoje zaslouženě vyhrána. Že tady ten latinský nápis je život visí na pavučí. Což je takový jako spirituální věc. A je to latinské, že to vyloženě poetické. Tak tohle bylo Anareus 25 Tour, hra ve Swine Complex. Já osobně jsem si to moc užil, dělal jsem tady hlavně NPCčko, moc mě to bavilo. Určitě, kdo jste tady byli, koukáte na tohle video, napište nám do komentářů, jak vám se to líbilo, jestli jste si to taky užili. A já se moc těším na další akce, které nás čekají v rámci Anareus Tour. Vidíme se tam třeba možná i s váma. No a taky nezapomeňte sledovat naše sociální sítě, kde budeme sdílet veškeré další informace o Anareus 25 a všechno, co potřebujete vědět. Balíme to, Harry? Balíme, končíme. Bylo to skvělý. Jinak ta taška je úplně skvělá, ale když tam narvete tolik věcí, co já, tak to se to pak blbě odnáší. Ale vřele můžu doporučit Harry Context, Alien Bag, narveš tam všechno na 1, 2 i 3 noci, záleží, jak jsi úsporný. Tak čau.